Zdravím vás u dalšího dílu podcastu Na burze, ve kterém vám představujeme zajímavé osobnosti z českého kapitálového trhu. Moje jméno je Přemek Páp a společně s Jirkou Kovaříkem moderujeme tento podcast. Dnes jsme se tady setkali v netradiční sestavě, je nás tu celkem 7 a já bych rád uvítal v našem podcastu Na burze Jonáše, ahoj. Mojmíra, ahoj. Herberta, ahoj. Filipa, zdravím. A Honzu. Ahoj. Kluci, vítejte u nás na burze. Ahoj. Vy jste se jako první tým v historii z Česka postoupili do finále prestižní soutěže Wharton Investment Competition. O co jde? Mohli byste ji trochu popsat? Tak je to vlastně mezinárodní investiční soutěž pořádaná Whartonskou univerzitou, takže univerzitou v Americe. A nějakým cílem té soutěže je vlastně vymyslet strategii pro klienta, který nám je zadán. Tenhle rok to byl Peter Jemdal, myslím, že se to čte, doufám. A to je vlastně bývalý student Whartonu, takže je to člověk, který doopravdy existuje. A bylo nám předloženo, že má vlastně dva cíle. Jeden takový krátkodobější na 5 let, to je vydělat si 10 000 dolarů, aby mohl podporovat startupy, s tím, že nám dá kapitál 100 000 dolarů. A potom ten dlouhodobější na dalších 15 let, tak jeho sen je vlastně si otevřít yoga studio, takže mu vydělat na to, aby si tenhle sen mohl splnit. No a vlastně první kolo trvá asi 3 měsíce, kdy ten tým formuje tu svoji strategii a odevzdává 2 reporty. Jeden uprostřed, ten je kratší a tam vlastně ten celý tým jenom popisuje vlastně, na co zatím přišli, jak se formuje ta jejich strategie, jak se zanalyzovali toho klienta. No a potom je závěrečný report, ten je už obsáhlejší a tam už vlastně spíš ten tým popisuje ten svůj příběh a jak se ta strategie vyvíjela. A pak se vyberou ty týmy do toho semifinále, tam jsme se dostali a tam už se dělá jenom 10-minutové video zhrnující to strategii, že jsme se snažili zaujat ty diváky nebo ty porotce a to se nám povedlo a jak jste říkal, tak vlastně poprvé v historii střední Evropy jsme se dostali do toho finále. Kluci, jste studenti gymnázia Nový Pork, to jsme asi měli říct hned na začátku, aby to bylo jasné. Kolik dalších škol z České republiky se té soutěže účastnilo, respektive jestli víte, kolik celkem škol z celého světa? No tak jako z České republiky o těch, kterých vlastně víme, tak je přesně 0. A kromě vás tedy. Kromě nás. No vlastně ještě jeden tým z naší školy. Ještě jeden tým z naší školy, protože my vlastně jako v rámci toho investičního spolku, který vedeme, tak se tam připojila ještě jedna skupina. My jsme vlastně taky před několika rokama se účastnili, taky jsme ještě neuspěli, ale tak se zapili aspoň. A pak z celého světa je to 5000 týmů, z toho postoupilo do toho semifinále, teda, jak to bylo? Odevzdalo první report, odevzdalo 14 týmů, kteří potom dále se mohli jako rozvíjet a postupovat nějak dále v té soutěži a snažit se o to postoupit do toho semifinálového kola. Tam brali 50 týmů. 55 týmů do semifinále a potom 10 do toho finále. S tím, jak Jonáš říkal těch 5000, tak těch 5000 to bylo jako úplně na začátku přihlášených týmů, ale s tím, jak je to dlouhý a ty požadavky jsou poměrně striktní, tak to dokončilo jenom 1400. Takže vy jste teď v celosvětové top 10, dá se říct. Jo, je to tak. Co vlastně byly ty kritéria, podle kterých vás porota hodnotila? Bylo to vlastně, čeho jste dosáhli, nebo to byla spíš jako ta cesta k tomu výsledku? Tak co porota vlastně hodnotila, byla jak strategie, kterou jsme my vymysleli za ty 3 měsíce. A to vlastně obnášelo i nějaká znalost o klientovi, jak se my mu dokážeme přizpůsobit. Dále také, jak my dohromady spolu komunikujeme, koukali se vlastně, chtěli i od nás, co jsme si my vzali z této soutěže, takovýhle věci. A pak vlastně taky, jak to máme celkově atraktivní, jak se nám to povedlo psát a pak později v semifinále, jak vlastně atraktivní video pro ně uděláme. A komunikovali jste nějak přímo s tím klientem, že jste měli nějaký prostor na to si ho prostě vyslechnout, načíst, nějaký osobní kontakt, nebo vám ten klient byl vlastně popsán jeho potřeby a na základě toho vy jste potom tu strategii dělali? No, nám byl teda jenom popsán, kontakt jsme s ním vlastně mít nemohli, ale co jsme my vlastně dělali, je, že jsme se koukli, vyhledali jsme si ho na Google, prostě na sociálních médiích, abychom si zjistili vlastně o něm něco víc, aby bylo vlastně znát, že jsme si právě tady tu research udělali. Tak nám teda řekněte, co jste pro něj vymysleli a případně proč. Tak my jsme to měli
No, my jsme to začali tak, že každý z nás analyzoval jiný sektor, protože nejenom, že ta v té soutěži cení, když jsme schopni udělat nějaký dlouhodobý a krátkodobý strategie, tak abychom k tomu mohli jít, tak tam ještě je teda důležitá informace, že tam se nemůže obchodovat s celým trhem, ale je tam jenom omezený počet akcí, které je teda stejně hodně obsáhlé, já nevím, kolik tam může... 500 asi akcí. Takže vy jste dostali na začátku nějaký balík akcí a z toho jste mu měli poskládat tu portfolio, to krátkodobé i to dlouhodobé. No vlastně součástí té soutěže je jako přístup k stránce, jmenuje se StockTrack, myslím. A tam je právě těch 500 jako zvolených akcí z různých sektorů a s tím, že tam je ještě k dispozici dluhopisy nějaký, mám pocit. No, státní dluhopisy a vlastně tam si ty týmy můžou s těmi 100 000 hrát, že nám dá jako virtuální peníze a reálně tam musíme sestavit to portfolio, který potom předložíme. Takže no. S tím, že jsme si teda každý vzali jiný sektor, abychom to tak různě jako diverzifikovali. A potom jsme si udělali shrnutí, nás si vybrali ty naše oblíbené, nejzajímavější společnosti. Pak vždycky máme to tak, že jeden z toho týmu si udělá prezentaci na ty společnosti a pak si tak nějak dohromady odhlasujeme, jaký jsou dobrý, jaký ještě uděláme do hloubky analýzu, jaký zanecháme a tak. No. Že v podstatě jako investiční výbor, dalo by se říct, že jste si udělali. V podstatě jo. No. Tam je ještě zajímavý v té soutěži, tam je jako reální pravidlo, že musíme zainvestovat do tolika sektorů, kolik je členů v týmu. Takže pro nás to prostě bylo 5 různých sektorů, myslím, že jsme měli nakonec 6. Takže to jsme splnili, ale to je taky něco, na co ta soutěž jako dbá. A potom to formování té samotné strategie, tak to nějaký čas trvalo a my jsme, abychom to nějak zhrnuli hezky v tom reportu, tak jsme si vymysleli takový akronym. Vymysleli jsme jako Peter, protože to je i ten samotný klient, aby to bylo taky osobnější. A každý to písmenko mělo vlastně nějaký význam. Takže třeba to P, tak bylo profitabilita a solventnost. Potom, jestli kluci chtějí představit zbytek. Já si tady musím pořádně otevřít, ale mám pocit, že to Ečko bylo valuace jako evaluation. Kdy jsme vlastně, my jsme to tam ještě popisovali, že jsme třeba k analýze zvolili oproti klasickému free cash flow to firm, tak jsme zvolili free cash flow to equity a různý takovýhle jako jiný jako způsoby, protože jednak je tam jako bylo potřeba splnit ten dlouhodobý jako goal a druhý tam byla jako ten short term, takže jsme potřebovali něco, co vydělává rychle, ale zároveň něco bezpečný a pak jsme to diverzifikovali jako na ty long term, short term. No. Můžete třeba říct ty konkrétní tituly, které jste tam měli, nebo co jste tam vybrali? Ty sektory teda a pak, tak jak to bylo? Koukali jsme se třeba na bankovnictví, tak tam jsme nás zaujmul BlackRock, který je prostě gigant a to jsme měli jako jednu z těch dlouhodobějších společností. Potom jsme tam měli farmaceutika, ty tam farmaceutické firmy a nějaký biofarmaceutické firmy. A to jsme měli AbbVie a Gilead Sciences. A potom jsme tam měli i něco jako ten sektor se jmenoval energie. Měli jsme Philips 66, což je vlastně spíš jako benzínky a s olejem a s naftou pracujou. A potom jsme měli Movado Group, což je prostě prodej. Jako oni dělají oblečení a hodinky. A dělají jako levné oblečení prostě a potom drahé hodinky mají takový jako sektor luxury a potom sektor pro jako veřejnost. A potom jsme se hodně zabývali i jako trhem jako pro čipy. Takže vlastně jsme měli AMD a vlastně jsme měli potom od listopadu asi TSMC jsme i drželi chvíli. A na to vlastně vznikl ten vtip, co potom použil Forbes, vlastně, že jsme nějak předběhli Warrena Buffetta, tak to bylo vlastně tím, že jsme asi o 2 nebo 3 dny dřív koupili TSM, než se ohlásilo, že to koupili Warren Buffett, tak jsme si s tou udělali takový vtípek. No. A potom jsme ještě trošku hráli na americký patriotismus, že jsme nakoupili společnost General Dynamics. A tam se to zase váže s tím, že je takový závod o to, kdo jako dostane severní pol. Třeba Rusko, tak má jaderně poháněných ledoborců desítky. Amerika má v podstatě jenom 2. A s tím, že jeden z nich je ze 70. let. A právě co
Americe se teďka děje, a to pak na to budete ještě navážet, že nejlepší trader je prostě Nancy Pelosi, což není ani trader, ale je to prostě kongresmanka. A všichni ty kongresmani musí veřejně dodávat, co kupujou. A právě oni si nakupovali spousta svých kongresmanů firmu General Dynamics, nejenom protože budou dělat tady tyhle obří zakázky na ty jaderně poháněné ledoborce, ale taky co se týče třeba války na Ukrajině, tak dělají náboje. A tam do toho se dává strašně moc peněz. Amerika prostě pro ně ten válečný průmysl je dobrý a... No, to možná doplnil, tak tam jsou statistiky, které jsme se našli, že se třeba na prostě frontě spotřebuje 90 tisíc z těch nějakých 155 mm nábojů. Zatímco Amerika má kapacitu jich vyrábět 14 tisíc měsíčně, no, takže teď třeba dováželi z Jižní Koreje zásoby, protože už jim prostě dochází a třeba General Dynamics dostal právě jako státní kontrakt v hodnotě přes miliardu a i na ty vlastně jaderně poháněné ledoborce, tak to je reakce na to, že taky dostali státní kontrakty na to, že Rusko si staví nový jako megaport vlastně za asi 110 miliard dolarů, který jim zkrátí dovoz do Číny ze 48 dní na 19 dní. Takže to je taková výhoda a samozřejmě Amerika na to musí nějakým způsobem reagovat, protože mají jenom dva a v tom severu se moc nepohybují zatím. OK. Chápu to správně, že většina těch stoků, které jste tady do toho portfolia zařazovali, byly americké akcie. Byly tam i nějaké akcie z jiných zemí, nebo to bylo všechno většinou, nebo všechno Amerika? Třeba právě, nebo Taiwan, TSM bylo jako, no. Ale to bylo... A je to na NISE normálně, ale jsou tam k dispozici i třeba brazilské firmy, jsou tam k dispozici nějaké čínské firmy a indické firmy. Evropa tam žádná není. Evropa tam není. No, řekl bych, že se to tak jako odvíjí vlastně od vlastně lidí, kteří vlastně jsou v té soutěži, což jsou primárně právě Američani, nějaký Číňani a Indové. To je pak vlastně od čeho se pak odvíjí jako většina těch finalistů, kteří se tam každoročně dostávají. Hmm. Jak jste vy v rámci týmu vlastně spolupracovali? Bylo to, že každý přišel s nějakým nápadem, vytvořil k tomu nějaký podklad a vy jste to pak jenom jako odsouhlasili, nebo tam byla třeba nějaká hierarchie toho rozhodování, nebo? No tak vlastně to rozhodování jsme museli, nebo se snažili aspoň dělat nějak hromadně, což jako jednak je to důležitý pro tu naši strategii a jednak to ty, vlastně ta komise to vnímá jako velký benefit, že vlastně tam není žádná hierarchie, že všichni přispějí na tu strategii nějakým vlastním dílem, ať už je to vlastně, že se každý dívá na ten vlastní sektor, který potom je vlastně na něj expert, ale vlastně ty sektory jsou rozděleny nějak rovným dílem, aby každý měl nějakou část a nějakým dílem do toho mohl přispět. Nebo ať je to vlastně už do rozhodnutí, že se ta firma koupí nebo ne, tak taky musí záviset na každém tom členu. Kluci, co ta komise teda jako hodnotí? Hodnotí čistě jako performance toho portfolia? Nebo samozřejmě chápu, že tam je nějaké hodnocení potom vás jako týmu, jak spolupracujete, jak spolu komunikujete, jak asi kvalitně je ta strategie připravená? Ale ta performance tam asi bude hrát velkou roli, ne? No právě to může být trochu zavádějící, že oni se moc nedívají na to zhodnocení toho portfolia, protože ať už i ten trošku krátkodobější, já nevím, jestli se to tak vůbec dá říct, když je to na 5 let, jo, ale tak prostě je na 5 let a pak je další goal na vlastně 15 let, takže oni nám dají 3 měsíce a za ty 3 měsíce my tam moc nic nevykouzlíme, že jo, takže dá se tam. A co my jsme používali, je, že třeba ty více růstové akce, co jsme vybrali, tak že jsme ukazovali, že ano, vyrostly a vydělali nám nějakých 6%. A ukazovali jsme, vidíte, že prostě tyhle ty firmy jsou trošku víc volatelnější a rostou směrem nahoru alespoň, jako zhruba. Jo, ale oni se spíš koukají na tu strategii samotnou, že opravdu jsme naplánovali ty kroky do toho budoucna i třeba, že jsme přemýšleli, když se to totiž zadává do toho systému, tak tam jsou jako poznámky a vy tam potom máte odpovídat i na otázky třeba, jestli plánujete v budoucnu něco prodat, za jakých podmínek, nebo jestli přikupovat zase. Mm. Takže oni se hledí spíš na tohle a pak právě hodnotí týmovou spolupráci, nějaký ten týmový spirit, vy musíte jako zaujmout s tím vaším příběhem a potom i nějakou kreativitu právě třeba toho, že tu strategii stáhnete přímo k tomu klientovi a že fakt víte, co jsou ty jeho cíle a i nějaký jako
jeho životní náplň, jeho koníčky a tak. Co právě bylo nejtěžší, když jste se na tu soutěž připravovali? No tak já asi, kdybych měl říct za sebe, tak pro mě to jednak jako ta druhá část vlastně, ta první část byla poměrně jasná, to bylo sepsat prostě strategie v nějakém obsáhlejším reportu a je to časově náročný, je potřeba to promyslet, ale když se nad tím prostě dáme hlavy dohromady, tak to nějak vymyslíme. Za mě nejhorší část podle mě byla v semifinále, kdy jsme celou tu strategii museli shrnout v 10 minutách a pak odpovědět na otázky, vlastně na takový jako dost komplexně položený otázky v 250 slovech. Ono vlastně, co si vlastně myslíme, že asi jedna z věcí, kterou oni, na kterou oni taky koukají, je, aby ty týmy dokázaly nějakým způsobem najít hranici mezi tím, co je srozumitelný pro nějakou širší jako veřejnost a co je vlastně jako už odborný. Mm-hmm. Takže třeba zadání právě v tom semifinále bylo, že máme udělat 10-minutovou prezentaci a bylo tam specificky napsané, že by to mělo být i pro někoho, kdo nemá třeba takový know-how. A myslím si, že hodně týmu tam mohlo pohořet právě na tom, že se snažilo do té prezentace dát co nejvíc. Mm-hmm. Ale ono to právě o tom asi úplně nebylo. Bylo to o tom to nějak právě shrnout a podat to jednoduše, stručně. Mm-hmm. Kdybyste mě teď měli dát nějakou základní radu, když bych se chtěl já nebo někdo známý přihlásit do této soutěže, tak co by to bylo? Máte nějakou takovou tu silver bullet, která to celé vyřeší? Já bych řekl, že jako jít na to určitě jednoduše, že vlastně nemusíš v tom člověk hledat žádné složitosti, že žádný jako komplexní, určitě musí být nějaký analýzy, které jsou složitější trochu, ale nemusí být nic komplexnějšího, když třeba minulý rok jsme se tam účastnili, tak jsme se snažili aplikovat nějaký Monte Carlo simulace nebo takový. A myslím, že to jako nebylo ono, co vlastně oni po nás chtěli, že vlastně musíme soupeřit s těmi lidmi, kteří jsou v našem věku, co jsou vysokoškoláci od 15 do 18 let, ne, pardon, středoškoláci od 15 do 18 let. A že musí se prostě počítat s tím, že nemůžou mít všichni takové znalosti, aby byli schopni všechno aplikovat tak moc jako zkušení investory. A možná ještě potom, a to není tolik o strategii, ale to o tom, jak se ty informace podají, že jsou to prostě Američani, oni jsou rádi, když můžou potom dát, že jako ten tým se sjednotil a prostě zlepšilo se jejich přátelství a takový v uvozovkách kraviny, tak to na ně taky docela funguje, když řeknu, že jsme se všichni strašně moc toho naučili a že nám to prostě dalo radost do života a tohle je taky docela důležitý. Je to tak, no, mám to radost do života. Jo, jako určitě, postupili jsme jako tu radu, co já bych dal, je asi jako vytrvat, jo, protože pro nás je to vlastně čtvrtý ročník, kterýho se účastníme, takže třikrát jsme ani nepostoupili do toho. Jsme se to jenom učili od začátku, nastoupili jsme tam, vlastně ten první rok jsme neuměli skoro nic a bylo to takový, že jsme se právě do toho ponořili a teď to na nás všechno spadlo a bylo to jako opravdu hodně, byli jsme rádi, že jsme vůbec odevzdali ty reporty, že jsme něco napsali, jo, a je hezký vidět i tu jako cestu k tomu, že prostě máme zatím všichni 4 roky práce a no, takže jako určitě vytrvat a nebát se vlastně i nějakým způsobem selhat. Prostě soutěže jako to k tomu patří. Mělo by tohle po ukončení vašich studií, po střední a asi i vysoké škole vést někam do investičního bankovnictví nebo do světa financí, nebo to je pro vás jenom nějaká školní aktivita a tím to pro vás končí? No, já si myslím, že to tady pro někoho moc není asi úplně jenom školní aktivita. Já si myslím, že to má nějaký přesah, protože všichni se o finance, jako investiční věci zajímáme celkem dost, jinak bychom do toho nešli ostatně. A někteří z nás tady i vlastně mají zálusk pak na nějakou školu, jako třeba Wharton, takže takovýhle postup do finále je celkem nápomocný pak jako třeba v budoucí kariéře. Ty půjdeš i studovat. Ne? Jo, tak já jsem teďko ještě nedávno dostal pár dnů zpátky offer z londýnských školy ekonomie LSE, takže tam bych určitě, pokud to vyjde, chtěl směřovat v příštích letech. Tady. Kolik vám vlastně je? Už jste jako před koncem střední školy, nebo jak to máte? Vlastně my čtyři jsme ve třeťáku, Honza ten už je ve čtvrťáku, takže maturuje. A vlastně nám je vše teď 18, myslím, na 19. Jo, 18. Všem 18 vlastně, no, takže. Jak jste se vůbec
k investicím dostali. Protože většina lidí asi v takovémto věku investice, investování akcie moc neřeší, tak ten příběh. Tak za nás asi jako taky byli z části rodiče, kterým děkujeme, jako že nás to trošku jako koupili, ale taky na škole se otevřel právě tady ta možnost někde v roce 2019, že náš starší spolužák Otakar Kořínek, který teď studuje na Wardnu, tak založil vlastně ten investiční klub, který vznikl z toho, že nabídl všem tu možnost se připojit do této soutěže. A to jsme vlastně vzali hned tu možnost, zkusili jsme si tu soutěž prvním rokem a tom jsme se jako, příliš se nám nedařilo, ale právě pak byla nabídnuta ta možnost jakoby kouknout se do toho hloubš a být připravený pak na příští rok líp, což jsme už vlastně zkusili a hned to bylo příští rok jako lepší. Investování, to je skvělý koníček a skvělá zábava, co dalšího, protože přece jenom to není na váš věk jako úplně standardní, ale čím dalším jako se zabýváte ve svém volném čase, kromě toho, to můžeme to vzít takhle po pořadě od Jonáše třeba. Tak jako mým asi největším koníčkem, který občas mi zasouje jako do mého školního života, je točení. Já jsem velký filmový fanoušek, takže nejen rád na filmy koukám, ale taky rád třeba něco tvořím sám, takže střihám a tak si různě točím sám pro sebe, takže to je celkem moje vášeň a třeba bych se tomu chtěl někdy věnovat potom. Můj Míre? Tak já mám asi bych řekl dvě, jeden je vlastně squash, hraju vlastně závodně squash. Teď zrovna příští týden jedu i na mistrovství Evropy reprezentovat Česko, takže jsem rád, že jsem se dostal do reprezentace. A vlastně tady ta láska k mému sportu je vlastně vedla i k tomu, že jsem založil vlastně minulý rok svůj první podnik, se dá říct, Sportage Futures, kde vlastně pomáháme mladým atletům a mladým sportovcům si splnit svůj, jak se říká, americký sen a pomáháme jim se vlastně dostávat a dostávat nějaký ty ofry na americké univerzity. Takže to se teď rozjíždí. No a ještě mimo ten náš kroužek investiční, který vedu, tak vedu ještě jeden jako spolek Econet, který vlastně pod něj vlastně to NPIS, ten náš kroužek spadá. Vlastně naším cílem je rozšiřovat tu finanční gramotnost, takže máme přednášky s jako známými osobnostmi, jako třeba Tomáš Nídecký. Máme spolupracujeme s ekonomickou olympiádou, máme třeba tady tenhle ten investiční kroužek a máme třeba i analytický kůž, že vydáváme naše články v médiích jako Forum 24, Rockland 24. Takže to mám taky pod záštitou, takže to mi tak zatím jako stačí. No. Herberte, tak musím prozradit, že ty jsi byl u nás na burze na takové krátké stáži, se trochu známe. Během léta bylo to super, nabral jsem hodně zkušeností, které jsem pak mohl použít a tady podělit se s nima, podělit se s klukama, který nám určitě pomohli jako se dostat takhle daleko. Ale jinak ve svém volném čase se třeba tady s Jonášem a Filipem učíme čínsky. Tam máme to jako ve škole, ale jako zabírá to docela z volného času a mě to strašně baví. Mm-hmm. A líbí se mi to, takže nějaký jakoby studium jazyků mě třeba baví. A jinak jako různě sportovní aktivity, jako je například golf. Okay. Jo, já to mám taky, jak Bert říkal, tak tu čínštinu dělám, to mi bere dost času a jako baví mě to, je to zajímavý pohled, jak může to být úplně ta kultura třeba jiná než ta, co máme my. Ale asi z těch běžnějších věcí, tak zbožňuji lyžovat, tak skáču na lyžích a dělám freestyleový lyžování, takže to je můj koníček. Já Honza? Jo, já jsem taky teda vášní sportovec, jako spoustu tady kluků, 12 let už nebo 13 hraju basket a k tomu ještě jsem začal teď dělat asi 6x týdně atletiku. Takže toho času už není moc, ale prostě jakmile je nějaký sport, tak vždycky si ten čas nějakým způsobem najdu. Tak to je na stýpko na nějakou americkou univerzitu, skrzeva basket nebo atletiku. No, zkoušel jsem to, zatím to nevypadá, ale ještě nějaký rozhodnutí mají přijít, tak uvidíme. Jak vám s tímto vším a hlavně teda s tou soutěží, o které se tady bavíme, pomohli rodiče a jak třeba škola? Tak rodiče... Ne, že by nám asi pomáhali úplně s tou soutěží, nebo v mém případě spíš fungovaly jako taková zeď a nějaký, na nějakou revizi jsem je použil, že jsem jim to třeba ukázal, nebo hlavně s tím videem potom, že jsem ukázal to video, jestli se jim zdá ta forma té prezentace dobrá, jestli je to vizuálně jako přívětivý. Ale jako s tou samotnou strategií, tak to nám nepomáhali, spíš
V mém případě třeba mě, jak už i zmiňoval Ber, mě do toho táhli jako od malička. A vlastně mě podporují v tom, že vedu ty kroužky a pomáhají mi kdykoliv, kdy potřebuju. Ale nevím, jak kluci, ale pro mě třeba s tou soutěží, že by mi pomáhali se strategií nebo tak, tak to nenastalo. To bylo spíš myšleno, jako asi jsem nemyslel, že by vám přímo jako pomáhali to vypracovávat, ale spíš právě si vás nějakým způsobem vedli, nebo třeba jste za nima chodili pro rady, nebo pro inspiraci. Tak mě to bavilo vždycky nějak to investování, když jsem to jako malej tomu neuměl, ale chtěl jsem se to vždycky naučit, dalo se mi to zajímavý a s tátou jsem to řešil, i když jsem tomu třeba moc nerozuměl, co mi vlastně povídá. A teďka se to docela vyplatilo, takže od malička mě to bavilo, s tátou jsem se o tom bavil, s mámou taky, jak jen to šlo. A vlastně mi i tomhle s tom pomohli, že třeba v té škole toho zase až do letošního roku jsme vlastně s ekonomií skoro nic neměli, takže aspoň doma jsem se o tom měl s kým bavit, takhle s klukama jsme se o tom taky bavili a vlastně to mi asi dalo nějaký jako ten drive k tomu se o to začít zajímat. No. A vlastně škola ne, že by to nějak přímo podporovala, i když ten kroužek částečně pod školou, tak vlastně není, že by tam někdo dozoroval nebo někdo přímo podporoval, ale vlastně, když se na ně kdykoliv obrátíme s jakoukoliv pomocí, třeba s nějakými finančními prostředky na nějaké platformy, které potřebujeme nebo něco jiného, tak jsou vždycky ochotní s námi víc vstříc a pomoct nám udělat nějaký kompromis. To je možná hezká taková navazující otázka. Jak se vůbec k investicím a ekonomii staví škola? Protože třeba investiční gramotnost se neustále rozebírá, jak je to velké téma a podobně. Vy teoreticky končíte střední školu, takže už byste dál pokračovat nemuseli. Všem vám je 18, teoreticky můžete jít do banky a půjčit si peníze na hezkou dovolenou nebo cokoliv. Máte nějaké takové to jako institucionalizované vzdělání nebo to jde čistě z rodiny třeba? Jako... Ještě bych rád teda dodal, že taky děkuju rodičům, důležitý říct, ale přesně jak Fila říkal, jako myslím si, že jedna z těch hlavních motivací, proč my vlastně tady to teď děláme i jako s investičním spolkem je, protože máme trošku pocit, že ta finanční gramotnost jako u lidí našeho věku trošku zaostává a jako přesně ještě jednou, jak Fila říkal, tak vlastně teď 6 let, celou dobu, co jsme na gymnáziu, tak jsme neměli vůbec nic ekonomii, nic jako finanční gramotnost nebylo, i když myslím, že by o to byl zájem a vlastně až teď, když vlastně jsme teď všichni součástí vlastně IB programu, který nabízí normálně jako svůj předmět economics, tak nic předtím se neměli, ale je to určitě problém a myslím si, že jako, kdyby jsme si to asi neudělali sami, tak to asi nedostaneme. To vnímáte možná, to je škola, to je jasný, školy by se tomu obecně asi měly věnovat víc, než se tomu věnují a zařadit to prostě do svých osnov, ale jsou nějaké další instituce, burza, banky, regulátor, vidíte tam nějakou roli jako Česká televize, já si nespomínám třeba veřejnoprávní médium vůbec obecně, že by nějakou aktivitu tímto směrem rozvíjeli. Myslíte si, že to tady chybí, že by to pomohlo? Nebo možná, jak vy byste si představovali, že by se k vám mělo to vzdělání investiční třeba dostat, nebo finanční? Tak my jsme už i přemýšleli nad tím, že bychom to chtěli víc rozšířit, protože se nám zdá škoda, že to moc lidí neví a ono je to docela náročný, člověk musí o tom číst, není to úplně jednoduchý, ale myslím si, že kdyby se třeba nějak to více rozšířilo, já třeba TikTok nepoužívám, ale vím, že spousta lidí mým věku to používá, tak kdyby byly nějaký informativní videa tam nebo něco toho stylu, takže by o to ten zájem mohl začít být a myslím si, že tam je takový tabu okolo toho, že to bude těžký, tam člověk prodělá peníze a to, ale musím teda trošku kriticky říct, že si myslím, že třeba spousta lidí v mém věku nemá problém s tím si jít a sadit na fotbal, ale udělat to stejný, jako podívat se na nějakou akci, která by mohla být, tak jako myslím si, že to by bylo určitě lepší pro ty lidi, než jako nějaký sázení. Možná z pohledu i nějakých těch institucí, co nám se třeba líbí, je právě, že by mohlo být víc podobných jako soutěží i třeba v češtině, že tady to je velká soutěž, ale je mezinárodní a je v angličtině. A pokud nikdo nemá jako dostatečné úrovně tu svou angličtinu, tak vlastně
tomu brání se třeba té soutěži nebo se té soutěži účastnit, že kdyby třeba byly podobné soutěže i na českém prostředí, tak si myslím, že to hodně jako mladých lidí motivuje, že to je taková zábavná forma, vidí tam nějaký ten cíl, mají nějakou tu motivaci a je to vlastně i ten způsob, kterým my jsme se do toho dostali. Taky vlastně nějakou soutěží a to podle mě u mladých lidí funguje. Jak se na investování dívají vaši spolužáci? Máte to nějak načtený? Nevím, nedívají si na vás jako na takovou tu partičku jako podivínu, který si tam něco řeší? Poslední dobou musím přiznat, že to tak trošku je, protože ještě předtím, než jsme vlastně věděli o jakýmkoliv jako úspěchu, o jakýmkoliv postupu, tak jsme si řekli, že se vyfotíme v oblecích ve školní chodbě. A od té doby vlastně kdykoliv, kdy si na sebe vezmeme oblek při nějaký příležitosti, tak je to aha, zase jen, ale ne, určitě mezi spolužákama je velká podpora a myslím si, že teď hlavně v nižších ročnících tak se nám podařilo natáhnout pár lidí právě do toho našeho školního klubu, takže trošku se nám to tam začíná rozjíždět. Hlavně vidět, že jako nás ty spolužáci začali trochu obdivovat, třeba ty mladší, jak říká, potom co jako vidí, že tam nějaký ten úspěch zatím už je, že to někam vede, že to má smysl, že vlastně máme šanci postoupit i mezinárodní úroveň do těch top desítky, tak to vlastně je pro ty studenty atraktivní a myslím, že to vnímají dobře, pozitivně. Hlavně je krásný pak vidět, jako se ten kruh uzavřít, protože pro nás to bylo taky stejný, protože když to bylo 2-3 roky zpátky, kdy Oťák postoupil, to je ten zakládající člen právě té naší skupiny, tak pro nás to bylo jako velký, že jsme si říkali, to by bylo pěkný, kdyby jednou prostě jako jsme takhle postoupili, dali do toho hodně práce a dali to prostě do semifinále. O to větší úspěch to je, že jsme se ještě jako... A on to dal teda do semifinále. On to dal do semifinále. Takže jste dál. My jsme ještě dál. No. Ale jako na jeho obranu je to prostě ten náš bůh, jako... Ten náš mentor a i právě Španutý Pensylvánie, tak tam s ním budeme nějak a snad nám nějaký pomůže trošku. Doufáme, že si udělá čas. On byl naštěstí jako tak hodný, že nás i spojil s bývalým vítězem a pomohl nám vlastně nějak se připravit do dalších tělencích kol, že se koukl nám, přečetl si po nás ten finální report a pak nám na to dal vlastně nějakou odezvu, a na který jsme my mohli vlastně budovat pak nějaké jako vylepšení a jako určitě nám s tím pomohl. Pomůže vám to třeba v nějakém vašem budoucím umístění na nějakých prestižních univerzitách? Koukají se na tohleto? Si myslím, Honzo zmiňoval, že si dostal teď relativně nedávno nabídku z LSE a bylo to v reakci na tady výsledek této soutěže nebo celkové tvoje studijní výsledky. Jak to funguje? Myslím, že to je určitě to může pomoct. Myslím, že spoustu studentů to vnímá jako věc, kterou by si mohla napsat do CVčka nebo nějakého personal statementu, která by mohla je dělat nějakým způsobem atraktivnější než ostatní studenty, protože to je na co se vlastně ty univerzity dívají, ať už je to univerzity, ať už jsou to univerzity v Anglii nebo v Americe. Zajímá je, jak se vlastně chováte nejenom v té škole, ale i mimo školu. Sice ta Anglie je víc směřovaná na ty výsledky akademické a Amerika mimoškolní, jako sportovní, dobrovolničení, tak tyhle ty akce, tyhle ty soutěže, tak vnímají velice hodnotně a myslím, že to odlišuje ty studenty, kteří se vlastně dostávají na tu školu a ti, kteří se nedostávají, že ať máte dobré akademické výsledky, ale nemáte právě tyto mimoškolní aktivity, tak je malá šance, že vlastně uspějete v tom přijímacím řízení. Já osobně jsem teda vlastně tohle napsat do svého personal statementu ještě nemohl, protože jsem vlastně nevěděl, že postoupím, ale myslím, že kdybych to napsal, tak možná dostanu ten offer ještě o něco dřív. V médiích jsou hodně vidět akce Fridays for Future, kde vlastně mladí studenti stávkují za klima, nechodí do školy a podobně. Jak je to třeba u vás, anebo třeba mezi vašimi spolužáky, tady tyhle medializované témata, které z mého aspoň pohledu zvenčí mladá generace hodně řeší, ať už klima nebo různé gender problémy. A možná ještě podotázka, teda jestli můžu doplnit kolegu, jestli to bylo něco, čím jste se třeba ve své strategii taky zabývali, když jste říkali, že ten člověk, pro kterého jste tu strategii sestavovali, tak
nějaký sportovec, nebo chtěl si otevřít něco, co se souvisí se sportem a jogou, tak jestli jo. Jako tenhle ten aspekt jakoby třeba pro to jeho portfolio mohl být taky důležitý. Jo, určitě jsme to reflektovali v naší strategii. Máme tam kategorii vlastně na altruismus, takže jsme si vybírali společnosti podle toho, jak se třeba účastnějí ve filantropii, to znamená, ale jo, ještě je teda potřeba dodat, že jsme zavrhli jako trošku různý jako ratios jako ESG, protože nám přišlo, že je to takový trošku neflexibilní zrovna tady proto, takže jsme se právě koukali spíš na ty jako kvalitativní věci a posuzovali jsme to podle toho. A jinak jako, no co na to říct, já nechám Vojmíra, ať se vyjádří k tomu. My to určitě vnímáme, myslím si, že zrovna na naší škole to je docela progresivní v tomhle, ať už něco s tím životním prostředím, nebo vlastně s těmi, s tou genderovou vyvážeností, nebo s gender problémy obecně. Jako, ne, že bychom to nějak nevnímali. My třeba osobně tady asi kluci můžeme říct, že třeba to životní prostředí vnímáme, snažili jsme se to právě reflektovat i v té soutěži, dívali jsme se na emise, na nějaký plány v Green Dealech. Na školách máme taky projekty prostě jako zrovna Filthy Fridays se to jmenuje, kdy vlastně se třeba uklízejí odpadky v okolí vlastně Krče, tam kde máme školu. Takže nějakým způsobem se tohle účastníme taky, snažili jsme se to zahrnout. To vlastně i jsme měli ve škole ekoškolu, kterou jsem třeba s Jonášem tak nějak i vedl a řídil. A to teda teďka už trošku upadá tam, protože ten zájem tam tím, že nebo bylo to u starších studentů, kteří tam založili a teďka se tam trošku je problém dostat mladší lidi a my tím, že máme i věci mimo toho, tak jsme to už nemohli dělat na plný úvazek. Ale třeba máme jako další koníček, který jsme teda zapomněli zmínit, že chodíme každý pátek k nám ve škole do knihovny a pomáháme tam klonovat rostliny, abychom měli jako zelenější chodby a tak jako různě. I to Filthy Fridays jsme párkrát byli, že se chodí sbírat odpadky v okolí školy a jako soustředíme se na to, je to určitě důležitý. No. A třeba u vás v investování jste zmínili, že třeba ESG reporting a scoring jste úplně neřešili. A pro vás obecně jako mladou generaci je důležité, aby firma byla zelená, aby jako směřovala k nějaké udržitelnosti klimatické a podobně? To právě určitě. A jak to myslel Jonáš spíše, že my jsme se nesoustředili na ESG, to jsme dělali v minulých ročnících, ale zjistili jsme, že jak je to takový univerzální nějaká metrika, takže je právě neflexibilní a nedá se přizpůsobit k tím jednotlivým sektorům nebo právě k jednotlivým firmám, protože na to my jsme se dívali. Takže my jsme se spíš dívali na to, co ta firma má v plánu a co pro to dělá. Mm-hmm. Takže jsme se reálně dívali, ne prostě, že jsme se koupili ESG ratio, tady v Eco-Friendly Nudens mají 79 ze 100, ale rádi jsme se koukli, tak co mají v cílu do třeba 2030, co chtějí dosáhnout, jak na tom jsou teď, jak jako se snižujou teda ty jejich emise, třeba u toho General Dynamics jsme to řešili, protože samozřejmě výroba nějakých jako jaderných ledoborců asi úplně není eco-friendly, ale je jako nějakých zbraní, takže jsme se koukali, co ta firma dělá pro to, aby snižovala svoje emise. Potom jsme se dívali i na nějaký jako zaměstnance, nějakou diverzitu, jestli tam mají na to Američani, taky hodně hrajou. A vlastně všechno tohle jsme tam zahrnovali, ale ne, že bychom se koukali na čísla a řekli jako na nějaký takovýhle metriku jedno čísla a řekli si, aha, to je strašně špatný. Že to je jsme to trošku zavádějící, že jako poslední dobou je trochu kritika ESG. Myslím si, že to je jeden z důvodů, proč Tesla měla problém s tím jejím indexem, že mám pocit, že Nike třeba má lepší ESG score než Tesla, přitom prostě mají ty továrny v tom Bangladeši, nebo kde ty pracovní podmínky tam nejsou ideální a myslím si, že obecně ta fast fashion, co týče třeba to oblečení a těch obnovitelností, tak to bych třeba řekl, že by nemělo být, že by měla lepší ESG ratio než Tesla, která dělá elektroauta. A že právě jako není to, že bychom byli proti tomu, ale spíš, že to asi úplně neodpovídá té realitě, až to je spíš nastavený takýma zvláštníma pravidlama, co se dají obejít, aby když firma chce vypadat zeleně a hezky, tak to umí, ale neodpovídá to tomu greenwashing. Greenwashing, přesně, ale neodpovídá to úplně realitě, no. Jak to s tou soutěží bude teďkom dál? Vy jste teda postoupili do finále. A kdy bude finále? Kde bude finále? Připravujete se už na to finále? Tak finále se koná 22. dubna ve Filadelfii.
Takže vlastně teď plánujeme tu cestu samotnou. Přípravu budeme, nebo započneme asi příští týden. Ono vlastně to finále bude sestaveného, trvá dva dny. Jeden den je vlastně prohlídka nějak té školy a nějak seznámení se zbytkem týmu. A potom ten druhý den se prezentuje. A vlastně zase máme 10 minut na prezentaci, kdy to nebude už video, ale bude to teda živá prezentace. A potom bude 5 minut otázek, nějaký Q&A. A to si myslíme my jako všichni, že to bude asi ta nejdůležitější část, protože přece jenom tamto se můžou lidi naučit nazpaměť prostě a odříkat to, ale oni nás potom se budou snažit rozhodit. Takže my se musíme připravit i na to, no, snažit se najít všechny aspekty a ty skulinky v té naší strategii, protože samozřejmě není dokonalá, na kterou oni se můžou zeptat a my musíme být schopni na to odpovědět. Takže to máme v plánu asi příští týden na tom začít pracovat, protože prezentace víceméně už máme hotovou. A no, a vlastně vyrazíme do Ameriky, no, teď ještě teda sháníme letenky, ubytování a tak, ale už se to rýsuje. Dobít Ameriku. No, dobít Ameriku. Dobře, tak jo, máme takový set tří standardních otázek pro každého hosta našeho podcastu na závěr, já nevím, jestli se na nich shodnete nebo ne. A jedna z těch otázek je, vy jste už 18letí, takže investovat můžete, to je v pohodě. Do čeho investujete, jak vypadají vaše soukromá portfolia, pokud existují teda? Moje portfolio vypadá podobně jako to naše na tu soutěž, to znamená od listopadu vypadá podobně složené jako z těch slovů soutěží, to znamená mám tam pořád ty General Dynamics, TSM a B. Pořád to držím, i když bych už to měl asi z toho zbavit. A když se kouknu, tak když jsem se vlastně koukal, tak mám asi taky ve svém portfoliu tři akcie z toho, co jsme kupovali. To kontroluješ teď na telefon. Teď se kouknu, abych nezapomněl. Ale mám jich jako samozřejmě víc, některý, co už jsem koupil úplně ze začátku. Ale teď jsem třeba nedávno jsem investoval třeba do UBS, jsem si dělal analýzu a myslím si, že tam potenciál je po tom, co přebírá Credit Suisse a že tam vůbec jako ta cena je poměrně přívětivá. A no, takže mám asi teď, myslím, že 10 akcí různých a taky mám něco třeba v kryptu a no, to je asi zatím všechno. Herbert? Já se rád, jakoby, kromě akcí, na kterých jakoby, se koukám sám, na který třeba jsme si zanalyzovali dohromady, tak se rád koukám právě na americký politiky, jako je například Nancy Pelosi, která právě má jako skvělý výkony právě ve svém investičním portfoliu. Takže když jako je velký tah od amerických politiků na nějakou konkrétní akci, tak rád se na ní třeba kouknu a uvěřím si ji sám. Ale jako vím, že tenhle lidi o tom mají nějak jako více informací, než máme my, takže jako vím, relativně věřím. Já to mám podobně jako kluci, tak já mám něco ze soutěže na koupení, taky mě baví zkoukat na portfolio Nancy Pelosi. Ale třeba jsem si teďka koukal na Microsoft, který má tu OpenAI, prostě ChatGPT, to je perfektní věc a díky tomu je možnost, nebo my jsme se na to dělali analýzu, není úplně ještě jasný, jak to dopadne všechno, ale že by mohli za pomocí, nebo kdyby dali ChatGPT s Bingem, tak by mohli předejít Google vyhledávači a tam v tom mít nějaký competitive edge, tak to se mi zdalo zajímavý docela. Jo, já se přiznám, já vlastně portfolio nemám, ale vlastně co koukáme, tak jsou vlastně ty akcie. A taky jsme ještě chvíli koukali ještě s Otou taky na kryptoměny docela do hloubky, takže do toho jsme, nejsme si jistý, jestli do toho investovali nějak vlastně ze skupinového portfolia, ale určitě kluci do toho investovali, takže na to jsme taky koukali docela podrobně. To je vlastně docela zajímavé, myslíte si, že člověk 18 by měl vůbec začít rovnou investovat? A případně, jak to začít dělat? Jestli to je vůbec dobrý nápad? Jako? Já si myslím, že by měl i dřív. Já jsem nakoupil akci první v 15 vlastně svoji, už jak jsem začal s tím klubem, no v 16 nějak tak. Si myslím, že čím dřív, tím líp to začít. Samozřejmě ten člověk to musí nějakým způsobem rozumět. Není to jenom to střemhlavý investování, ale většinou i ty první koupě, tak jsou něco jako, pro mě to bylo Apple třeba taky, že je to prostě ty tradiční akcie, ale jako začít se v tom nějakém prostředí jako pohybovat, naučit se s tím, začít tomu trochu důvěřovat, naučit se s tím systémem, myslím si, že čím dřív člověk začne, tím líp. A jako podle mě jako dlouhodobým horizontu mu to umožní být nějak jako
finančně jako svobodné, když se potom s tím naučí a dokáže toho správně využít. Takže začít co nejdřív odkládat peníze z brigád od babiček a dávat to někam. A zase na druhou stranu potřeba se jako podívat na to, že ten člověk tam vlastně musí aspoň trochu rozumět, jak se vlastně říká, první vyhrání z kapsy vyhání, tak aby pak to nedopadlo tak, že člověk to moc nerozumí, vydělá na nějaký akci, tak ne. Potom co to všechno. Musím takhle mám kamaráda, který vydělal na kryptu přes, ani nebudu říkat částky, a pak to všechno se prohrál, někde prosázel v dalších akcích, dalších kryptech, takže vlastně musí člověk se na to dívat nějak vlastně. S obou stran. Co mě třeba umožnilo si moje první investování zkusit, byla aplikace eToro, kam jsem vlastně ani nemusel zadávat svoje nějaký osobní údaje, jenom e-mail, a byla mi tam vlastně naskytnutá částka virtuálních 100 000, který jsem mohl používat a zkusit si investovat něco podobného, jako máme tady v té soutěži, akorát, že tam vlastně není omezení na těch 500 akcí. A to mi vlastně umožnilo si vyzkoušet tady to ten stol, prohrát si nějaký peníze a zase jako... Takže když vlastně člověk nemá peníze jako na to, aby investoval, protože ne každý v 15 má možnost, tak asi jako i takhle si to třeba zkusit jako ne naživo. Tak asi a nebo i s rodiči jako, to třeba se mnou dělal taky teďka, že jsme to dělali jako spolu a dívali jsme na to a jako on dával ty prostředky, protože já neměl žádný vlastně, ale... Bylo to za první sranda, nějaký kvalitní čas s taťkou a jako je to prostě i vlastně mě to jako hodně pomohlo a nějakým jako způsobem nasměrovalo. Je něco, do čeho byste naopak nikdy neinvestovali třeba? Já bych nikdy neinvestoval do krypta, já se omlouvám, ale já tomu nevěřím. Já do teď momentálně do jakýkoliv čínský společnosti, ale už se mi to jednou vymstilo třeba s Alibabou a to jsem prodělal hodně. A ten důvod? No, teď je to kvůli té makroekonomické prostě situaci, jak je třeba taková ta trade war s Amerikou, teď ty situace ještě s čipama, pak předtím byl covid zase, mizeli CEO s firem, jo. Je to, a hlavně je to komunistický režim a tomu já nevěřím moc. Co na to synologové? No, jako my jsme tam taky investovali a pak jenom zmizel Jack Ma, prostě jako nevěděli jsme s tím peníze. Moc jsme nevěděli jako co s tím, no, tak je taky... Jako vzejí tenistky dokonce. No, tenistky taky jako, a pak se zničili, co byli, že vlastně byli nadovolení a je to takový jako... Zdálo se nám to jako skvělá možnost, že Čína roste jako hodně zajímavě, ale... Z ničeho nic se stát rozhodne a ta firma skončí, no, tak tam prostě tu jistotu nemám a mimo Čínu, tak mám teda taky ty kryptoměny, tak trochu, že úplně nemusím, no. Za mě to asi taky jsem trošku nejistý s těma kryptoměnama zatím a taky trošku s těma čínskými akciemi, ale jinak, co mi bylo řečeno hned na začátku právě naším mentorem o tom bylo, jakoby bacha na akcie, které jsou závislí na vlastně trhu marihuany, který furt skáčou nahoru a dolů a jako do toho prostě prej nechodit, tak tam bych určitě nikdy nešel. Okay. Jo, já si myslím, že jako není žádná z těch vlastně aktiv, do kterých bych nešel, neinvestoval. Myslím, že to právě záleží spíš na těch trzích, na těch makroekonomických jevech, který potom vlastně kvůli kterým bych neinvestoval, ale myslím, že to není jako důvod vyřadit kryptoměny nebo nějakou jinou věc, do které bych neinvestoval. Že vlastně bych investoval do čokoliv. Dej si to, dej takhle, ne úplně, je takhle řečeno, ale to je vlastně, vlastně myslím, všude všechno má svůj potenciál. Dobře. Pak máme ještě jednu otázku, do čeho chcete investovat? Nějak si to třeba pro sebe analyzujete, ještě jste na to nenašli odvahu, nebo dostatek kapitálu, co je nějaká prostě investice, se kterou si pohráváte zatím jenom v hlavě, jestli něco takového máte. Tak dlouhodobě to mám asi jako komodity, jako s energiem a tak, ale vlastně paradoxně bych asi taky řekl ty kryptoměny, protože to není zase tak, že bych tomu nevěřil, možná z nějakého důvodu, ale jako já jsem asi neměl čas se na to podívat tak, co bych tomu rozuměl a jednoduše prostě nebudu investovat do něčeho, čemu nerozumím. Tak já bych řekl asi nemovitosti, na to nemám teda kapitál ještě. Potom se hodně, no, zajímá mě jako forexový trh a ještě právě třeba s elektřinou, se zemním plynem a tak, to je hodně specifický a neměl jsem na to ještě úplně čas se do toho vrhnout.
Já asi to mám podobně jako Jonáš, právě ty kryptoměny by mě docela zajímaly. My jsme se o to pokoušeli minulý rok se nějak do toho kouknout, do toho trhu, porozumět tomu, jak se vlastně analyzují vůbec kryptoměny, ale nějak mi to nešlo do hlavy a myslím si, že bych ještě potřeboval se na tím ještě sednout a kouknout na to a myslím si, že to má jako obrovský potenciál. Mně se taky zdají zajímavý ty nemovitosti a taky na to nemám kapitál, ale tam jako je spousta možností, člověk si může být i kreativní, dá se to pronajímat, dá se to rekonstruovat, prostě je tam toho hodně s tím a to by se mi asi eventuálně docela líbilo. Jo, mě přijde právě zajímavý, nejzajímavější asi ty kryptoměny, které potom vlastně mají tu budoucnost. Mi přijde, že vlastně tam je vidět tam třeba ten nový svět Metaverse, který vlastně teď úplně odhalují v podstatě nově, tak mi to přijde, že to má velký potenciál, že to vlastně o tom ještě spoustu lidí neví a chtěl bych se taky do toho ještě víc podívat. Super, děkuji. Kluci, díky moc, my vám budeme držet palce v dubnu a víme, jak dopadnete a mohli bychom se tady se potkat a rozebrat si, jak dopadlo finále, jak dopadlo. Doufáme, že jo? Díky moc. Děkujeme za pozvání. Někdy příště u nás na burze zase, super.